pana inženýra Jana Sevalda. Jinak samozřejmě vás seznámím také. To nebylo vždycky s vinou, jen tak, ano. Zkouší kolečko. Možná to vylejí už před startem, ale před startem to nevadí, když vylejí. To se doplní a jo, bude se startovat znovu, ano. Kolečko je dobře ovladatelné. Honza Pekáček už je připraven, kontroluje ještě jednotlivé vety, jestli je všude alkohol anebo limonáda. Ano, musí být kolečko položeno. A je odstartováno, můžete pouzbuzovat. Na startu jsou borci z Jiviny. Jivina absolvuje poměrně rychlém tempu ten první úsek. Jako by to vypadalo, že opravdu jedou dnes na vítězství. Teďka je to na tu hladinku, zvolili poměrně rychlé tempo. Málem ho možná i vyklopil, ale nic nevylili a jsou první mety. Rychle mi pít pivo. Jeden milí. Zvolil raději takovou tu pomalejší chůzi trošičku, nebo rychlejší, jak se to veme, a absolvoval bez ztráty kytičky a jde do konce tohoto úseku, opět musí vypít pivo. Je žíznivý, takže se na něj brl poměrně rychle, vidíte, že se to snaží do sebe co nejrychleji nalít, ale ono to skutečně v této zimě není nic jednoduchého. I když vypadá, že má velkou žízeň, tak to do něj moc neteče teda, ale je to zjevně dáno tím, že ten nápoj je velmi studený. A je vypito a na trať přichází další člen štafety. Takhle jako takový ten čištní nobl restauraci, aniž by něco byl. Popadla si přístroj, pokládá ho a přichází, tak se divím, dneska pije jenom limonádu, zjevně je to řidič, anebo není úplně ve své formě. No tak ta limonáda, nevím, jestli bude lepší pít limonádu nebo pivo, ona bude studená úplně stejně. Ano, ale ten to by byl rychle a je tady poslední úsek. Maria, je to konec. Ježiši, pozor! Si vzal i rukavičky. Jej. Neumazal u té pneumatiky. Ale držím to furt tam! Má tady tu diskvalifikaci nebo ty testné minuty 20 vteřin, ale stejně je to dobré. To znamená, že při tom nalévání musíte dávat pozor, abyste příliš nevylévali, aby vám ta voda stačila, aby ten terčík zvednou. Veselá, už má hotovo.
dobrý! Postavit na to, na značku a předat štafetu druhému borci. Ano, a opět 10 otoček. Poběž, já nevím, no. Je vidět, že... Ale tady to je taky poměrně jistá kůze. Zaber semku, zaber! Naber vodu, ano. Ano, tak tady je rychlé tempo. Ano, tam i ten čís také zvedlují, takže pocizí dopravní dneska bojový. Další zvedlují porec, dáme taky dále, zatím ještě stále druhý. Teď ho může. Mladých hasičí, tak budoucnost je na nich, jo, v tomto sportu, v této štafetě, protože jim skutečně ta dezorientace po tom točení. Máme tady poslední borce štafety a teď to bude velmi, velmi vyrovnané, protože bude strašně záležet na tom, jak bude velká dezorientace jednotlivých závodníků. Protože jsou přibližně teďka jenom stejně, bude záležet samozřejmě na tom, jak zvládnu tu situaci, poté až zastaví točení. Jinak vzpomínám, že se mohou připravit další borci a to jsou trojkou Kyšice a ze čtyřkou Keznovice. Počuji! Nebo ne do cíle, ale ke kolínku. Veselá už má tuto disciplínu za sebou. Čudě! No, a už končí také druhý tým. A teď se ještě podíváme na časy. Co ohříváš o ten půl litr? Klasický sport, tak víte velmi dobře, že má každý hasič při požárním útoku svůj úkol a ten musí beze zbytku a co nejrychleji splnit, protože nejde o tom, že se chybička poškodí celý tým. Takže za malou chvilinku bude odstartováno a můžete pouzuzovat. A je odstartováno, takže teď rychle vypít pivo. Svůj tady. 28,86. Takže
tady máme 28.86, to je čas pro soutěž, jsou nejrychlejší vypití půjdu vyvále. Pojďme se s nima na pohledu, kde už hovorci, zimní úspěnou jsme na státní vody, ale nemáme ještě pospojováno, takže samozřejmě nemůžeme vodu spojit. Ano, voda už je nasátá, takže teďka jenom aby tam nám to trošičku aprovalo na tom rozdělovače, teď už je to v pořádku a voda směřuje. Místo a to je Jivina. Gratulujeme borcům z Jiviny ke krásnému šestému místu. Jivina samozřejmě také společné foto, pojďte pánové všichni. Ano, sympatiáci z Jiviny, kdybychom dávali titul sympatiák roku, tak Jivina jedině, protože to jsou opravdu borci. Takže pojďte na tu společnou fotku, ať máme vyfoceny. Borce z Jiviny také. Ano, ano, Honzo, vydrž ještě, Honza Pecháček ještě vydrží chvilinku, než nám tady klapnou ty fotoaparáty. Paráda. Tak je vyfocený, takže ještě jednou.